krásné, no bodaj by nešel na taký Můžu to takhle dát na Facebook, jo? Ano, máte se nový posudzovatel. Ale on je hrozně úplatný. On sedí nahoře ve voliéře a dokud já nepřijdu prostě s dobrotou, tak on nesedí. Koule nemá. Áno, že práve siaham na ňu, že mám je vlastne dvojke. A už je nemá sakra dlouho. Hej, siaham, krásny box, perfektný profil. Čelo by mohlo být. Trošičku, ale zase dobrá vzdialenosť medzi ušami, na to, že ja nožím hlava. A odejdeš jen? A když Si je vedomý svoje sily, ale to oni vedia a potom sa tvária jak najväčšia babačka. On se ani netváří jako dítě. No jasně. 10. Jedno z nejstarších zvířat tady na výstavě. Ne, je tady 10letá kočka, ale většinou je to, co se koukala do rozpisu, je to 1-2 roky, jo. Áno, S těma rukama nehá, zajte, ona je takon v cizím prostředí, tak je to... Ne, hlavně já jsem ji neměla dělat ten ocásek. Příště už to neudělám láskou. Já taky nejde. Ale mě by se moc člověk žlutá prostě je, protože třeba jak mám toho debuka, že jo, tak teď třeba jsem ho nekoupala, protože prostě nebyl vůbec na to čas nic a ty chlapičky, hele, už jsem dlouho odžloutly, ale sami jako. Jestli jako hormony a já nevím, co ještě. Která se trošku bouvlina, takže jsem dostala, no. Je to vidět. No, je Vypadá těžší než je, takže je vidět, že je vybrouskaná. Vybrouskaná pěkně, no. A krásná, krátká srstička, typická na bílou barvu, taková tak křupavá. Papat budeš, jo? Budeš papat. Papat budeš. Pro mě jsou bílé brydky nejhezčí brydky. Jo, já mám taky tam slabost, děkuju. Já to bílou udržovat teda. No. Ale u brydek je to dobrý. Jo. Jo, pokud to není prase, my máme kocoura, který je ván, jo, modrej, ještě různooké. A on je prostě prase, jo. Jo. Ne na záchod a prostě jak mu to tam. This one, she's very attractive on the profile. When you see the cat from the front, she looks a little bit strange. The pattern like this gives something very strange. But the body, the coat, ears are better. Number one, number two. But this is definitely promising. It's a cute one. You see? Thank you, madam. You wait here. Bell adults and kitten. This one of the best coat and best condition. Torti. Fantastic coat color. Torti is black and red. So many torti we see female are cream and black, not black and red. Very nice tail, beautiful tail until the shoulder. Beautiful condition, the white is pure expression. She have a muzzle, she have a box, she have a forehead, everything. My number one and number two today. Okay? Thank you. You're welcome. Já jsem
Áno, áno. Takže když se dostane do rauky, To je, ale to je nějaký taky prejav jako lásky. on prostě si mě chytne za ruku, ale hryzne na férovku naplno a drží. Takže on, když začne vrnět, tak všichni víme, že Je to ještě takový plašák. Že potřebuje, aby tady to se trošku vyplnilo, aby mu ta hlava dorostla. Moc pěkná barva. Trošku jemnější srst, ale moc pěkná povaha, je trošku ustrašený, ale výborně nasazený uši. Oni tím, jak ta hlava je. Hrozný. Tak Milena, no jasně. A tě nepoznala. Tady je nejlepší srst, o tom vůbec bez pochyby. Ale to čelo trošičku bych si přál, aby mělo takový. Ten kocour, jak ta kočka. Ta kočka má nádherný čelo, ale ten kocour tady ten ho má lepší. Nutno říct, že kvalita srsti u něho je taková, jaká je. On je silný, pěkný. This is my nomination. V marci roku 2015 je to ragdoll s modrými odznakmi a je otvorený triedy. Sem, no, krásna vec. Iba prestavané nohy, kosti, pekne usadené uši a krásne sa začína vyvíjať hlavička. Ešte chvíľočku, kým sa to utvorí. Farba oka modrá, áno, možno ešte trošičku viac intenzívnejšia by mohla byť odznak. Výborne, krásne, krásna kosta.